se rozhlíželi po námětu na novou výstavu nebo novou expozici pro tyto prostory, tak prostě Igráček nám přišlo jako to správné řešení, protože z mého pohledu splňuje tahle výstava jaksi oba dva základní atributy, které od ní očekáváme. Za prvé, pobavit děti, v lepším případě, jak se tomu tentokrát stalo, i poučit. A pak samozřejmě splnit i ten druhý atribut, který jsme od výstavy očekávali, a to ukázat těm návštěvníkům ze strany cizinců, že i tady u nás v Čechách prostě vznikají krásné věci, úžasně technicky promakané věci a že ty věci mají obrovskou tradici. Na tuto výstavu je pro rodiče i jejich děti zcela zdarma. Firma EFCO je ryze česká firma s českým kapitálem a je to firma, která se zabývá výrobou her, hraček, společenských her a v dnešní době, což se poznali, tak samozřejmě i postavičky Igráček. Tak jsme vlastně udělali i interaktivní choutek, 11 interaktivních hraček, nebo lepší řečeno hraček a pokusů, kde si děti, ale nejenom děti, protože jsme samozřejmě zjistili, že velmi rádi si to ošahají i dospělí. Pan inženýr propojil našeho Igráčka ještě s Rottersteinem a právě věnoval nám několik exponátů, zapůjčil. Tak podpisky těchto exponátů udělali dost odborně a nám vlastně pomohl a dovolil nám je přepsat do řeči druhých. V třetí části bude koberec s Igráčkama na hraní, doufám, že tady vydrží a že děti se tady budou moc rád. No, já nechci uvádět všechny detaily, jak jsme ho rodili, jo? Ale bylo to, pro vaši informaci, začalo se v 660. roce. Už jsem mysleli tady s maminkou, že už je to dítě mrtvý, že jo, nebo ten vnuk a u podivu teda zaťatosti pana Kotíka, jeho firmy se to obnovilo a máme z toho radost a tady Miloš, který do toho vznes nový duch, který my jsme neměli ani, prostě to nešlo dělat tenkrát takovým způsobem, že se k tomu přidělali ty autíčka a všechno, dřív to byly ty krabičky jenom, že jo. Bylo to v podstatě jako vstoupit do rozjetého vlaku, protože tady paní Krejchová a Jirka Kadinám udělali kus obrovské práce už vlastně na začátku. Takže my jsme vlastně do toho vstoupili a jenom jsme se snažili trošku toho Igráčka inovovat, posouvat ho trošku někam dopředu. A ve spolupráci s panem Kotíkem, majitelem firmy EFCO, jsme se snažili prostě to nějakým způsobem zohlednit do budoucna, tak aby ten Igráček pořád přinášel nějaké nové věci, tak aby to pro to dítě bylo zajímavé a měl si pořád s čím hrát a přinášel mu to prostě něco nového. Přijde, že česká hračka od českého výrobce je ideální a dost mu chutná.